Dobrý den, vážení a milí spoluobčané. Setkáváme se v těžké chvíli. Roste počet nakažených koronavirem, roste počet hospitalizovaných, roste počet těžce nemocných a co horšího, Roste počet mrtvých. Kdysi, když počet mrtvých byl na velmi nízké úrovni, jsme se mohli otěšovat tím, že COVID se dá vyléčit, ale úmrtí se samozřejmě vyléčit nedá. A je to nesmírná ztráta pro naši společnost, pro rodiny těch, kdo zemřeli, pro všechny z nás. Dovolte mi, abych vám připomněl krásnou větu z Talmudu. Ten, kdo zachránil jeden lidský život, Zachránil celé lidstvo. Jsme v situaci, kdy o lidské životy bojují naši zdravotníci a já bych jim chtěl vyjádřit úctu, obdiv a poděkování. Ale o lidské životy může bojovat Každý z nás. Máme k dispozici jenom jednu jedinou zbraň, protože vakcína ještě neexistuje. Touto zbraní je malý kousek klátky, který si přivěsíme na obličej a který nás chrání před nákazou a naopak. My chráníme druhé před touto nákazou. A to je problém, o kterém bych dnes s vámi chtěl především mluvit. Nenechte si tuto zbraň vyrazit z ruky. Nenechte se svést lidmi, kteří sice o Epidemii vůbec nic nevědí, ale kvůli mediální pozornosti jsou ochotni říkat věci, které poškozují naši společnost. Mám tím samozřejmě na mysli takzvané antirouškaře, ale i další zubaře, kardiology, zpěváky. Jedna zpěvačka dokonce prohlásila, že za koronavirus může Bill Gates. Ignorujte názory těchto lidí, protože nejsou odborné. A věřte odborníkům, protože jedině ti nám mohou pomoci povolali jsme do zbraně vítěze nad první vlnou koronaviru pana profesora Primulu. A já pevně věřím, že bude úspěšný i v boji s vlnou druhou. Plně podporuji Opatření vlády, i když si myslím, že někdy mohla být lépe komunikována. Ale nemluvme teď jenom o vládních opatřeních. Mluvme o tom, co můžeme udělat my sami. A jestliže se zbavíme představy, že tento kousek látky sundáme kvůli své pohodlnosti a ohrozíme tak své blízké i sebe sama. Jestliže vydržíme, pak zvítězíme. A pak každý z nás přispěl k záchraně vysokého počtu lidských životů. Podívejte se třeba na Švédsko. Tam už je teď přes 6 tisíc mrtvých. A to nemluvím o Izraeli. Skončil čas domluv. Požádali jsem. Ministra vnitra Jana Hamáčka, aby policie České republiky využila svého oprávnění a pokutovala nenošení roušek. Tam, kde jsou roušky povinné. Ostatně něco podobného teď zavedlo Bavorsko. Zavedla to Francie. A problémy, které máme, mají téměř všechny země na země kouly. Nejsme v tom sami, což samozřejmě není útěcha. Milí přátelé, až usedne prach na bojišti, až tato epidemie odejde, jako až dosud odešly všechny epidemie, budeme sčítat zisky a ztráty. Dělejme vše proto, abychom touto zkouškou vyšli se ctí. Nikoli zbabělostí nikoli pohodlnosti, ale odpovědnosti vůči sobě i vůči druhým. Děkuji vám za vaši pozornost.